Ne, to o tom nepochybuju. A druhá věc je, ono po tom covidu to možná je trošku horší s dětma teď, ne? Ta psychiatrie, dětská psychiatrie je narvaná. Hmm. Oni mají velký problém psychický a nejenom kvůli covidu. Covidu dělal strašně moc, ale proti všechny ty sítí, ty Facebook, Instagram, to je to takové ta šikana neustále konkrétně. To je něco neskutečného, protože někdy oni mají tak narvaný například, že to posílají děti i na dospělé psychiatrie, protože nemají lůžky už. Nemají lůžka. No, řekneš lůžky, to vypadá, že jsi řekla blbě nůžky. Aha, ne, tak to lůžka, ne. No, ale posílají je na dospělou psychiatrii, ano, no, protože to se nemají stane kapacitu už. A tím barem, že pracuji teď na velký projekt i v Brně, na Bohunice, kde tam ta psychiatrie je fakt silná, velká, a to udělám celé budova, i ty dospělí, ale tam dávám barvy a dekorace, ale nedělám svět, jo, ale barevnost, protože tam je to celý bílý a už máš psychický problém, když to tam lezeš. No. Když tam vejdeš, no. Mm. No ale počkej, ale oni teďko se zdražili ty úpravy určitě ještě, vi? Teď to je dražší to dělat. Mm. Ano. No, umíš, stačí to tady, no, ale stačí to tady. A jak seš na tom s mobilem dneska? No, trošku analfabet, ze všechno, jo, počítač a ty děti. Umím to otevřít, umím to zavřít, ale já nejsem moc takový technický typ, ale samozřejmě to využívám jako ty zprávy a ty děti. No, tak to tam vidíš, ne, tak to ti stačí, si to tak jenom prohlídnout, co se děje, A když sleduješ ty francouzský, no tak je pravda, že pro tebe to je přirozenější. To já nevím, ale. A tak co si o to myslíš? No tak ty bys byla. Ale já si myslím, že to ova proč, jakoby změny, no tak pro mě jsme je na to tak změna, v Česku tady zvyk. Ale já jednou někdo mě říkal, no ta Bartatová, to je já říkám, kdo to. To je francouzská Bartatová. Já jsem říkal, kdo to je. Říkáš Bardotovou, myslíš teď. Bardotová. No. Jo. No. Bardu. Pro mě ova, to je navíc, no. No to vím, ale to je Bardo. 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 Brigitte. No. Brigitte Bardot. A tak to nemůžeš jít, jako to mně přijde nepatřičný z toho jména dělat ova. No a když se jmenuje Havlíčková. Havlíček. No to je její manžel, hele, ale. Ale takhle to je, tak to máme stejný svůj manžel, mně to připadá normálně. No takže ona se bude jmenovat Havlíček, takže kdo tam všechno byl? Havlíček a Paní Havlíček a pan Havlíček. Ale ne, já nebudu říkat pana paní, kdo tam všechno byl? Havlíček a Pulen. Ale protože to se nemenuje, když to používáš, Havlíček. Ale tak Božena Němcová bude Božena ne, Němec. Ne, ale to neříkáš. Božena Němec, české pohádka. Ale do dobré češtině, nebo do dobré francouzštině. Ty tak nemluv o dobrý češtině, moc nemluv. Ne, ale to se. Tam to se nežeň. No. Počkej, nechme domluvit. Já si myslím, že se neříká Havlíček. Říká pan Havlíček, nebo paní Havlíček. To neříkej Havlíček, Poulin. To u nás například je trošku prdát člověk, když to řekne. Poulin dělala tohle. To říká paní Poulin, nebo ano, pan Poulin. Ano, ale vždycky to není a nejde ani. Ale proč to nejde? No to jsou takový situace v životě, kdy se prostě zjišťuje něco třeba rychle a řekne se, prosím vás, rychle, Havlíček, Poulin. No, a Havlíčkové si to rozdělej, pro který to patří teda všechno, ale ne, tak v Česku je to tradice, ova, to je Božena Němcová. No tak ale já to respektuju, ale kdyby to na výběr, tak se, já se rozhodnu na bez ova. No ty jo, no tak Pulenová je divný. No. Ale ty seš francouzka, ty máš francouzský jméno, ale když ona se jmenuje Benešová, bude pak Beneš. No, tak já nevím, tak ale co vy myslíte o tom teda? No, že bychom udělali referendum si tady. Ne, tak mě zajímalo, jak na to koukáš ty, a předpokládal jsem, že ty bys to ova nedávala. Oni některé ženy to nechtějí proto, že říkají, že to venku ukazuje, že jsou z východu. A takhle, ale to jméno stejně jako to ukáže, že mají cizí jméno, jako Havlíček. Havlíček, no dobře, ale ova, no. Že to je vlastně vědí z té části východní Evropy, že to je.
že je to trošku jako... Tak já to neberu takhle, já to beru úplně jinak. No tak ty seš ale pulen, ty to nemáš. No. Ale, takže ty seš Pěva Hříbětová. No ale to Pěva teda budeme muset nahradit něčím bližším, protože ty říkáš, že to je zpívá. No, chant. Chanty je zpívat. No. Chantal, tak to můžeš to... No, a ty jsi taky zpívala, zpíváš ještě? Ano. Jo. Francouzský šanzony. No, to vím. A já mám ty muzikanty svoje, tři magoři. Jo. To jsou jazzoví muzikanty. A jezdíme všude a to je neskutečně. Já jsem to nevěřila, protože to je ve francouzštině, tak já trošku dávám ten obsah, nebo proč jsem ji napsala, nebo proč jsem ji vybrala, co se spojí s mým životě. A pořád mluvím s lidma a mě to hrozně baví. No ale divadlo děláš taky, ne? No jasně, dělám divadlo. Já raju, teďko chystám nové knížku a bude se jmenovat Kolotoč. Uh-huh. Protože to mám pocit, že ten život je taky, to je kolotoč, jo? A teď raju zase v Brně, ano. U Bolka, v divadlo Bolka Polivky. A... Tam jiný není asi, ne? No, to... Většina divadel je Polivky v Brně. No a já tam raju tři představení, které rajeme ve Studiu 2 na Pěštině, ano. Ty to víš. No a tak to takhle jezdíme a teď chystám dva nové představení. Jo. No, já hledám texty, ale... Jak hledám texty? No, hledám scénář dobrý. Scénář, ano, ne scénář. Já nechci nic dramatický, já chci hluboké téma, jo. Ale s humorem, aby ti lidi se trošku smáli. Ano, to chápu. No. My tu nutně potřebujeme. Ano, starosti je dost. No. Je třeba, no tak to já myslím, že to se ti povede. No. A to budeš dělat sama, nebo s Bolkem, nebo s tím divadle, v tom divadle? No. Divadle? Divadle. Jo? No, tak to se povede. No, to se ví, že jo. A tuhle část dáme dvakrát. Jo. Já jsem na ty s dovolením. No to je pro vás, to je pro vás. Ale tohle to, že někdo testuje auta, tak vždycky jsem si říkal, jak, jako já chápu, že když jezdí hodně autama, takže je schopný to hodně porovnávat, ale pak jsem si vždycky říkal, že taky tam je to úskalí, že on může od nějaký značky dostat nějaký bakšiš, aby řekl, tohle je výborný nebo tak. Ne, já to dneska mám dokonce tak, že my kolegové v redakci říkají, Pepo, máš tady auto, říkám, nedávejte mi ho, já ho prostě nechci, protože ta automobilka, já vlastně už bych byl neobjektivní, už bych to auto strhal hnedka na začátku. Jo, že jste zaujatý. Jsem zaujatý, jsem prostě extrémně zaujatý. Jak to má baterku a kabel, tak já už jsem prostě, už to ve mně něco jako ale bublá. Víte, co byste udělal za jedy, byste jel tu dlouhou cestu elektroautem? No, to bychom se ještě nevrátili z té první teďko, to bychom ještě nebyli tady, to by nebyla žádná, protože my jsme v těch destinacích, kde na tyhle ty auta nenarazíte a pokud na ně narazíte, tak si to tam koupí někdo, kdo jezdí jenom po městě, třeba potom Nursultánu a loví na to holky v kavárně a to je tak celý, ale za Nursultán nevyjede. Nevyjede. No a vy, když jste takhle, kolik aut jste tak vyzkoušel na těch cestách? Na těch cestách. Na každou cestu máte jedno, ne? Jedno, tak. Ale aut globálně, nevím, dělám to 25 let a každý rok, každý týden dvě auta. Každý týden dvě auta? No, někdy i tři. To je... Já jsem říkal, ty hajzle, no, já tě platil, já jsem si tě koupil. A ne, že mě jako instruješ, přečti si příručku pro užívání vozidla. Je to hrozný. Já na druhou stranu je na to rada taková. My teď jsme byli v severní Africe, kde poměrně jezdí i moderní evropský auta a já jsem v jednom takovém seděl a teď jsem viděl, že ta palubka toho auta, teď ten displej tam, že je takovej jakoby umělecky pojatej, že tam jsou na něm takový jako bílý čtverečky a černý, tak jsem jo, si to říct ptal. A on říká, hele, to auto furt na mě něčím bliká, tak já tu kontrolku zalepím izolepou. Tak to prostě zalepí a peče na to a jede. Jo. Ale musím říct, viděl jsem jednu prémiovou německou značku, velmi vysoký, velmi dlouhý, velmi černý a takový jako opravdu hogo-fogo auto a celý se zadřelo. Najednou prostě nechtělo věc, parkingu, nic, úplně nový auto a to. A na tom displeji to dělalo takový... Tanečky. Jo. No. A ten můj kamarád zavolal, že se mu zbláznilo auto, tam přijel technik, měl nápisy té značky na sobě, na dětech, na všem, co měl sebou. Vlez do toho a zavolal zpátky domů, protože tam chtěli vědět asi v tom servisu, co s tím. A on řekl, klasika, diskotéka. To je to, jasně.
Tam byla opravdu diskotéka na displeji. Ale to auto bylo jako zablokovaný, nechtělo ani a museli otáhnout. No jasně. No, já mám takový hezký zážitek. Taky jsem měl jedno německý prémiový auto, který může do terénu, tak jsem ho vzal tady na takový terénní polygon a tam jsme jezdili a ono to nemělo úplně jako dobrý ty pneumatiky do toho terénu. Jo. To vy nebudete mít taky, jo. A to nevadí. Ale teď jsem si říkal, nesmím tady tu pneumatiku prorazit. Počkejte, co nejsou dobrý pneumatiky? Čím nejsou dobrý? Jako? No tak když máte to, co máte. No tak na ten polygon. No jako, tak jasně, tak tam budou silniční. Takové, jo, to má. A chytřivý, nemusíme to rozebírat. Tak, no, a já jsem si říkal, musím dávat pozor na tu pneumatiku, nesmí mi tady prorazit. A samozřejmě, že jsem ji prorazil, tak jsem říkal, dobrý, tak nic, je tady rezerva. A to, a jak ty auta, my jsem myslel, že už znám všechno, a tam byla taková ta rezerva nová, ještě ta byla tam, taková ta skládací. Aby ona nezabrala místo, to se podívejte, jestli tam taky nemáte. Ona je vlastně, není to rezerva, která by byla plnohodnotná, ale ona, když ji nafouknete, tak ona se ta bočnice, jako kdyby někdo složil pyžamo, jo? Tak ona se prostě rozloží. Tak já jsem vzal kompresor a přesně podle návodu jsem, a ono se to nerozložilo. Ono se to rozložilo jenom z jedné strany prostě. Z druhé strany to zůstalo složené. No a tak jsem to otočil a skákali jsme potom a přemlouvali jsme to a nenafoukli jsme to. No. Tak se podívejte, jestli tam nemáte tuhle tu pneumatiku. Já myslím, že tam nemám vůbec nic. Jo, vůbec. Tak je dobrý vědět ten telefon, co tam je. No tam je, no, je tam, tam telefon, jsou, tam je hodně telefonů. Jasně, přijede frajer, bude mít ty značky všude, diskotéka, hotovo, jasně. No a ještě mě řekněte k těm cestám, no. Tak vy jezdíte na sever, na jih, to je jedno, na východ, na západ. No jasně, no. Většinou vlastně člověk ani neví, co ho tam čeká. To byly takové dvě rozhodnutí, jak nám, my jsme chtěli loni někam dojet a covid nám různě zavíral. Zablokoval. Všechno nám to zablokoval a my jsme nakonec zůstali v Iráku, dojeli jsme do Iráku. Ne, jako Irák je rozdělený na části, na Irák a irácký Kurdistán, my jsme byli v Kurdistánu, tak to jsem si nikdy nemyslel, že tam dojedeme. Vůbec to nebylo v plánu, bylo to hodně zajímavý. A teď v zimě jsme byli, loni jsme byli na severu, Norsko, Finsko, Švédsko za polárním kruhem. To bylo výborný. No já nemám zimu rád. Jo, ale to byste mohl udělat radost doma. Já jsem potkal... Doma? Komu? No, rodině. A oni nemají rádi zimu. Ale to se naučí mít rádi. Já jsem potkal na takovým večírku takovýho pána. Takovýho byl asi třikrát větší než my dva dohromady. Takovej, no. Jak chodí do té posilovny. A on se díval na to, jak my jsme byli na tom severu a on ho viděl takhle z dálky a šel ke mně a jsem říkal, tyjo, co chcem? Říká, Pepa! Říkám, co se děje? Říká, ty jsi byl na tom severu. Já říkám, no jasně, já jsem kvůli tobě koupil ženě zájezd do Finska za polární kruh. Já jsem říkal, no jasně, a co se z toho říká? Ona mi říkala, ty seš debil, já jsem chtěla na Bahamy. No. Jasně, no. Ale pak, a pak já jsem že dostanu do držky a on říká, ale vrátili jsme se a říká, táto, to byla nejhezčí dovolená, kterou jsme. Ne, to o tom nepochybuji. Jo. Ale ta zima jako a ona taková... je tam jiná, ona je suchá. Ona je suchá, ona je sice venku minus 30, ale ta zima je jinačí. No dobře. Ona je taková hladivá. Dobře, no ale tak ta zima, no hladivá zima, já vím, jak mě hladí, ona furt po mně leze. No jasně. No, tady říkám, už jí do hajzlu stačilo, no. Ale... Pak je druhá věc, když říkáte irácký Kurdistan, tak to je i nebezpečný, že jo, s těma dětma, se ženou. Nemáte někdy pocit, že to tam je trošku v hubu? Je, no takhle, babička moje říkala, že člověk si zvykne i na šibenici, takže vy si zvyknete na tu šibenici. Jako samozřejmě je to nebezpečný, ale je to jiný, než když to čtete v těch novinách. Já jsem měl takový zážitek, když jsem stál na těch hranicích do toho Iráku, tak tam najednou bylo auto s německou značkou a tam byl vyloženě Iráčan a měl německou ženu, jo, to mělo německou značku. A já mu říkám, kam jedeš? On říkal, nic, já tady mám svoji německou ženu, jsme tady někde od Norimberku. A říkám, kam jedeš? Do Bagdádu, na dovolenou. A zrovna třeba 14 dní předtím vybouchla na tržišti bomba, 80 mrtvých. A on jel z Německa se svou ženou a s dítětem do Bagdádu na dovolenou. Už si dává rád takovýhle zážitkový dobrodružství. Asi to mají tak. Takže určitě, když jsme přejeli ty hranice, tak jsem nebyl v klidu, ale pak si člověk prostě zvykne na ten režim té země, ví, že to, co my čteme v novinách, je trošičku jinačí, pochopí, jak ta země funguje. Jo, to chápu, no ale stejně jedete, najednou někde musíte zastavit, že jo, tam se, jak se jí rozbalit, ubytovat, ráno se probudíte a můžou
tam stát nějaký. A ty stály všude, jo, to je, když vy projíždíte Turecko, tak vlastně jakmile člověk zajede za polovinu Turecka, nevím, někde za Kajzery, směrem do těch kurdských oblastí, tak tam je vojenská kontrola všude. Tam jsou, no jasně, obrněný transportéry, frajeři se zapíkama. Vlastně by, když jsme jeli zpátky z toho Kurdistánu, tak malá Leontýnka někde na dálnici u Jihlavy říkala, tati, budou tady taky ti vojáci, aby nás kontrolovali. Já jsem říkal, jednou možná budou, Leontýnko. Ale vy máte lepší obličej na to než já. Mě všude vyndavají a do mě jako Ne, já myslím, máte výborný obličej na to cestování. Na Turecko možná. Ne. Ale... Jinak, no my ještě máme... Tenhle ven z vlaku a jo, z auta. Že takhle na vás jsou. No a hned kouká, diví se, že mě nemá na tom monitoru. Jakže tam není, má záznam pocit, není. No, jako... že mě přehlíd jenom, že tam musím být. Jo, tak. Já jsem tenhle, ten tamhle, ten ven, pojď. Ale ono je to potom jiný s těma dětma. My máme s holkama, oni jsou na té zadní sedačce a my máme povely. Smějeme se, pláčeme. Takže když jako přijíždíme na hranice, tak já říkám, smějeme se a stáhnu ty okýnka holky. A teď tam ty rozesmátý, anebo pláčeme, nebo spíme, takže to už my máme. My máte už máme takový fígle. No. A drony musíme schovávat po cestě. Já vytočíte i z dronu. No jasně, točit v Iráku z dronu, to si nemyslím, že... A já jsem točil z dronu v Iráku normálně, no. Ale dost důležitý ho do té země dostat, aby vám ho neobjevili. No samozřejmě. To dneska by mohlo být ještě víc ohubu, než to bylo. Jo, to určitě, no. A pardon, a vy studujete co? Já už nestuduju, ne? Já už jsem... Co jste studovala? Já jsem studovala americká studia, já jsem amerikanistka. Amerikanistka, to je zajímavý. Jste amerikanistka a teď už chodíte normálně do práce? No. Jo. A to je zajímavý, že vlastně si tu paměť takhle dobře uchováte, protože ono se někdy stane, že člověk právě, když nějaký obor dělá, takže mu zahltí tu kapacitu. To se vám nestalo? Já jsem to nějak nedopustila, no. Jo, a máte nějaký způsob, že to nějak nacvičujete? Ne. Ale je dobrý si tu paměť jako udržovat v kondici, je dobrý se snažit si třeba vzpomenout na věci. Kdy... No to dělám pořád. No, tak ale... vidíte, tak to děláte dobře. No já to dělám s takovýma věcmi jako klíče, peněženka, takový. A to já samozřejmě taky, já si nepamatuju, kam jsem dala klíče, ale pamatuju si, co jsem dělala třeba nějaký den. Nějaký den. A ve svým práci taky? Ano, jo. To aspoň musím říct, ale jo, pamatuju. No ne, tak třeba, když zpracováváte nějaký téma, tak to je zajímavý obor, co jste studovala. Ano, co vás na tom zajímá? Ne, tak celé je zajímavý. A vy jste byla i ve Spojených státech teda? Ano, studovala jsem. Jak dlouho? Studovala jsem tam asi 2 měsíce, pak jsem tam ještě měsíc cestovala. Jo, no ne, tak to je zajímavý. A zejména teď ta Amerika se trošku jak si rozvířila, že jo? Ta Amerika, já jsem tam byla vlastně ještě před Trumpem, no. Dívali jsme se na primárky, na debatu vlastně v televizi, byl tam ten Trump a říkali jsme si, to je clown, no, to prostě to není smáli. Možný, no. To jsme se hodně smáli, no. No tak, pak... tak to si třeba pamatuju, že to bylo 4. srpna 2015. Si pamatujete tak data taky, jo? No. Třeba si pamatujete obličeje, data, to mě začíná znervozňovat, protože... Já si nepamatuju skoro nic z toho, co si pamatujete vy. Ale neskončili jsme ještě ty stroje, takže ten rýžovar do mikrofonu. A to je strojek nějaký? Ne, to je taková miska. Nádobička, miska. No, to je dobrý, to je malý. A tam dám normální rýži, tam můžu dát, nemusí to být nějaká pseudo rýže. Jo, jakákoliv. A ještě nějaký, to je dobrý tip, ještě? Co pomalý máte? Hrnec, to je úplně skvělá pomalý věc. Hrnec? Proč pomalý? Protože... To jednak má nižší spotřebu, to znamená, že to vlastně... No a vy jako, čekám, že... hladovej. No a tak to musíte právě naplánovat, což chápu, že je problém. To a je. Den předem tam dáte maso, zeleninu. Den předem to. No. Den předem mám pocit, že už nikdy nebude potřeba jídlo. To až když přijde pěst, tak začne. No ale tak to je pomalý hrnec, tam to dáte. A můžete odejít, necháte to tam 12 hodin vlastně třeba, i míň, i víc, a ono se to vaří a pak to jenom vyndáte a sníte. Dobře, 12 i víc, no tak jak, kolik hodin teda? Tak jak co, tak třeba no, maso, aspoň takových 8-10 na nižší výkon, to znamená... 8-10 ty 2 hodiny nehrajou roli? Ne, právě, že ono se to vaří pomalu, takže když to vyndáte o hodinu dřív nebo později, tak to většinou nevadí. Čili ten druhý den vím, že to bude. Jo, přesně tak. Takže já, když to tam večer dám, vím, že ráno to bude. Přesně tak. No to není špatný zase na druhou stranu. A co tam všechno můžu do něj dát?
Já myslím, že nejlepší je to na maso, jo. Protože... A můžu ho tam dát tak, jak je, nebo musím nějak ho řezat? Můžete ho tam dát i tak, jak je, a potom si ho teprve naporcovat, anebo si ho nakrájíte, ochutíte, třeba si ho už osmahnete. No to už se to je hodně, ale jako takhle. No tak dobře, tak to je druhý pomalý hrnec, no. Tenhle ten do mikrovlnky na rýži, a co ještě? Já myslím, že s tímhle si vystačím, ale třeba jsem zjistila, že v některých domácnostech nemají škrabku na brambory, tak to taky docela potřebuju. Jako normální... Normální škrabku, že pro nějaký lidi to nepoužívají. To je veleboprus, jako. Škrábat brambory, no to jo. To je hrozný. Ale zase jíst je nebo škrábaný. A když se jí koupit poškrábaný. Tak to je takový podfuk. No. Co? No to je podfuk. To kupují restaurace? No tak to asi jo, ale já si to ráda všechno dělám sama. Ale proč se mám škrábat, jako život běží a já budu škrábat? Se můžete dívat na televizi u toho třeba. No to ne, tak když jsou naškrabaný, jak se to zrychlí hrozně, že jo. Ale já jsem brambory nedělal leta. No ale, no tak tohle to mě zaujalo, ten strojek do té mikrovlnky, ten pomalej hrnec, že a rychlej není nějaký, naopak no, jako. Jasně, tak opak je papiňák. Že zase to maso udělá nějak rychleji. Je blbé, ne, no to je blbý, toho já se bojím přesně tak. To je... A ten řve, hele, je nebezpečný. A syčí, je nepřátelský. No. No, ale no a to mě za to nestojí, tak teď to tam poskakuje furt a tohle. To není to, ale ten pomalej hrnec je pravda, že je výhoda, že nemusím koukat teda na čas. Vůbec? No, a co bych právě... to tam nechal týden? No. Že bych jel na dovolenou a vrátil se a měl bych uvařit. Mám určitý pochybnosti. Jo. Neskoušela jsem to, ale myslím, že to nebude dobrý. No ne, tak jaký je limit na pomalej hrnec? Jak dlouho to tam můžu mít? Já jsem asi neskoušela víc než 20 hodin. No, potom 20 už je to maso tak trošku na... Na měko. Co na měko? Prosím vás, a já mám třeba strojek na ty vajíčka na vaření. Takový to, co si dáte taky do mikrovlnky? Nebo to, co si to dáte je, do hrnce? No, já taky... si dávám takový to, jak to začne bzučet. To nemám. No, ale já to nemůžu mít doma, protože Ivanka všechno vyhazuje a chce, aby se to dělalo klasicky a já posledně jí říkám, tady nemám strojek, jak dlouho se dělají vejce na měko, protože já mám na to strojky a ona říkala 4 minuty, myslím, nebo... Tak nějak, no, 3-4. Tak já jsem si to nařídil na mobilu a čekal jsem, tam se vařilo a mobil ticho, a já jsem si dal omylem 4,5 hodiny. No tak, to nemá cenu. Já miluju ty stroje. Já mám takový grill, co svítí podle toho, jestli je to medium, well done, rare, no, barvy, no, a pípá. Mm-hmm. Takže já vím, že když po třetí zapípá, tak jdu jíst. To je medium. To tam dáte, řeknete, co to je za druh, jako masa, zmačknete a on pak píp a ukazuje barvu a píp zase jinou barvu a když je oranžovej a pípá, tak já jdu jíst. To máte dobrý, to nemám. No, to je dobrý. A pak je červený, to je well done. To už bych nejedla. To taky ne, no. A takhle jako, když si chcete, máte něco z české kuchyně hodně ráda? Moc ne. Moc ne, jo. Moc ne. Mám ráda třeba bramboráky, to má rád asi každý, ne. Jo. No. To máte rád. A děláte si sama bramboráky? Ne, to ne. To proč, to byste si zaškrabala? To byste si užila. 2 škrabky byste spotřebovala. Já prostě vařím pořád nějaký nový věci, exotický hlavně. Jo, vás baví? Mě baví jenom ty věci, co jsem ještě neskoušela.